Žádám pánové, tady pick opening, asi nebudou vidět žádný donáty, ani žádný pičoviny, ani žádný sáčky, že to mám zaplý. Takže nedonátujte a nefollowujte teď. Žádám pánové, otevíráme balík od Dairima, tohle bude na YouTube, takže vítáme vás u YouTubeových obrazovek. A máme tady opening packu od Dairima. 250 je tam, takže to ani, tam. Je to docela relevantní. Takže nádhera. Takže. A Dairime. Vytahujeme první to. Věci. A můžu taky něco vytáhnout. Ty vole, tak to si dáme. Děkuji. KitKat Chunky krát dva. Myslím, že to je jeden z nejlepších snacků, co nám kdo poslal. Nám. Mně? Vidíš, co je tady za jméno, vole? Dairime. Je tady napsané on dvak? Dairime, můžu si vzít jen ten KitKat ze dvou, prosím. Dairime. Schovám. Máme tady poznámkovej blog. Ty vole, to je nejzlevý blogí se, protože to odkládáš do píče. Nic tam není. Aha. Mám blog na poznámky, blogi ukážu. Si. Mám tam prst, takže je to jenom známkovej blog. Známkovej blog. Let's continue. Ne kapa, takže jo? Oh, rozbrdaný špíc! Znaš takové. Fatality! Děkujeme. Fatality! Ty to začal. Vidíte, koukněte, co tu má ten debil furt za hovno. Už to jste. Pánovkový cukr, hej! Hej, hej, hej! Braburky, daj. Abych vám ukázal, že jsem nevytáhl dvakrát ten samý. To je jeden pro mě, jeden pro tebe, to je jasný. Pop Shrek! Tak ten se nemůžu dělat, vole. To mi dáme mikrofonku, get reakci. Ten Shrek to nevydělal na pár věcí. Jo? Nice. Třetí? Co se to bude? Můžeš si dát proteináky, tak spíče a dát tam hlavkový cukr. Tak to jsou dva pro každý tím pádem. Teď jsem si fakt nebyl jistý, jestli už jsem vytáhl ten pokor. A mám tady mocný. Ty krávo, a to je hodně dobrý. Fucking. Ty pičo, takový kolos, vole. Dá 40 Kč donate, piš to tam. Nice. Tak to je všechno. A tímhle jsem měl asi začít. Jo, tímhle se měl určitě začít, jsem retard. Takže to jdu přečíst. Čau. Čau, ne. Jestli si říkáš, proč to píšu červenou, tak to je proto, že nemám průpisku. Motherfucking smiley. Smiley. Ty můžeš to číst toho, že? Jako můžu, no. Tak. Ne. Ale tak. Jsi super pes a branu máš jak je ty. Pochvala, jo! Konečně. Jsi moudrý a chytrý a vtipný. Oh. Červenám se, ty vole. Protože on dva dostal dvakrát kalkulačku a ty nic. Proto ti jednu posílám a to je zaškrtané. Takže dám bez kalkulačky. Přidáš si mi na Hearthstone? Možná. Jsem ti psal, že když ti pošlu hovno, tak budeš rád. A ty si řekl jo, tak tady ho máš. Mocné hovno. Fuck hovno. Hovno confirm tady je. Fokus. To máš nice. Za šitkem, vole. Za šitkem. Fokus. Co dělal? Tady, hovno. Hovno. Proč píšu fan art? Aha. On píše fan art s U. Já jsem ho furt opravoval, že to je A. Je to fantastický, úžasný, nádherný. Ty vole, to je. Toho si nevšímej. Aha, tam něco přeškrtal. V balíku máš fun art. Popcorn, kalkulačka přeškrtaná senhorn, bramburky, kick-kit? Najdeme, co to je kick-kit blog. What the? To musí asi vysvětlit, co to znamená, vole. Dámy a pánové, no homo. Vaše nejvideo, bez momentstři, nasmál jsem se jak hovado. Dvojtečka ne, dvojtečka ne, dvojtečka ne. Na tom streamu jsem chcípal, mám vás moc rád, váš Dairimek. To je krásný, srdíčka. Dairime. Tohle. Víš, co znamená toto? Fokus. Počkej, to vyndám z toho, jestli neodráží, že? To je všechno fokus, vole. Je tam ten. Dobrý, už to vyndám. Toto znamená, že jsme ve svazku manželském, vole. Jo, takže tohle ne. Takže tohle super. Příště ne, ale jinak je to super. A ty jsi ještě doleva, takže ty máš zakřivený penis doleva a je doprava. Jo, ty vole! A tohle! Vymrdej to z toho. A tohle
To je moc dobrý. Mocný fan art, ty vole. To je moc dobrý, kurva. Mocný beard fan art. Tak to je něco. S Hearthstonem, na kterém mi říkal Dairim, že strávil 6 hodin. Hodně hustý. Dost epické. Víš, jak máš ten toulet s těma fucking šikama. Jo, přesně. Toulet, to je slovo. Tak jako quiver. No jasně. Toulet. Toulet. Toulet c? Ty nevíš, jo, toulet. Ano, toulet, jsem to slyšel. Takže, děkuji ti Dairime za mocný balík. Je to super. A myslím, že si dáme KitKaty nebo nejdřív ten kebab. Ani jedno, vole, nedostaneš z mrde. Jo, dobře, no, tak já jste budu žrát kebab a třeba se nažer KitKatu. Nažeru se. A sežeru si aj ten rozdrcený špís. Vy nejste manželé. Come on, sorry, ale to ještě úplně není legální, myslím. Je? Jo? No tak jako... Tak, vole... Do you marry me? Do-ta-ta-da! Padlo mi to všechno! Nyní polipte nevěstu onvaku. Koukej, tak jdeme nevěsta play, ne? Jdeme na to! Děkujeme moc i divákům u čeho? YouTubeových obrazovek!